Čau, tady opět nejlepší editu. A jelikož je prostě Ondra, tak si zase neskontroloval nahrávání jeho obrazovky a zvuku, takže tohle bude takový menší sestřih toho, co se mně jakoby dělo v jeho díle, což by byl díl. Ale vlastně to bude takový jenom menší, snad vtipný sestřih, takže si to užijte. Eruška nezaznamenala nikoho pozitivního, skáču radost. Už slyším zvuky. Utvo ten kalendář. Takže čau, já jsem Ondra a vítám vás u videa z FNAF AR Special Delivery. Hraju to dneska sám, ale mám tu Nelly, ale ta dneska nechce být ve videu, bo nemá brýle. Děkuji ti. Jednak nemám brýle a jednak o mě bylo minulý video, které máte právě v kartě. Není vložena SIM karta. Tak řešíme další problém s kartou. Jak je toto možné? No, takže já to asi stopnu, ať to nevybíjíme a ozvu se vám, až to vyřeším. Mám tuto, ty jsi mi poslala Foxyka? Ty krasu, jsem přijela dva lidi, já hned jsem dostala. Okej, takže já jsem tady už, mám to vyřešené. A už to na mě zvoní. We are going to have so much fun, you and me. Oj. Už vidíte krásný bordel tady. Jsi mrtvej? Jo, to nebyl ten tvůj. Ne? Co to bylo? Takový ten debilní, takový ten kovovej. Endoskeleton. Ano. Ukázal se ti aj? Vyběhl na mě, já jsem se skrčil a na mě potom doskočil. Mhm. A nemusím svítit úplně celou dobu, že? Tak, super. Tak, počkáme, než se nám ozvou další zájemci. Tak, jdeme si hrát. Endoskeleton. Se mnou to bude velmi záživné, ale jak mi tam budu skákat, to pořád jenom ti endoskeleton. Tak chceš mluvit? Já se bám, jestli to je můj. Z nuly na nulu. Rimanty. Z nuly na nulu jsem šel. Ty už to endoskeleton nadal? Ne. To už byl druhý endoskeleton, co jsi nedal? Ano. Ty vole, jak to děláš, že nedáváš? Nevím. A nechci u mě, nezvoní. Ty už ti ne? No, konečně. Tak. Máš to toho mojeho, co tam přišla hlava, nebo ne? Nevím, ale není to endoskeleton teďka. To nebudu, to takové zvláštní zvuky, jakože? To je hodně divný, ale... Budete můj. Jsem ještě dneska neměl takové zvuky. Poznáš zvuky Foxy, jo? Ne. Že běhá tak rychle. To spíš chodí pomalu tady toto. Foxy! Tak to našla mojeho. Jsme vyzvali do humo zvládnout jako pár animatroniků, jako neříkám nic. Já vím, ale tak víš, jak já jsem začátečník. To bys mohl mluvit. To hraju po třetí v životě, už se snažím. A já ti řeknu, hlavně si to natrénuju, až k tobě přijdu, tak točíš. Tak nebyl čas. Vůbec. Bohužel. Ty jsi nedal? A já třeba vůbec nevím. Co ti furt dělá problém? Já celkově jako... Že vidíš před sebou, tak skrč hlavu dolů, jednoduše. To je nějak endoskeleton.
dalšího. Já to vypadá, že to bude hodně dobrá bouřka. Čum, jak je tam černá úplně. Naše království pohltí černá bouře. Už voníme? Takže jdeme, no, na to. Tak se to snaž zvládnout. To takový jako chcíplavý zvuk. Jako... Imitujeme animatroniky z Ondrohu. I got a special deli verum just for you. Myslím, že u tebe doma se to hraje mnohem líp, teda. Krásná mafie. To jsou policisti. Policisti? Čiká! Ne, já nevím, co to bylo. Máme nějaké device? Zkusíme to? Zkusíme to, že znám, že? Max Mangle. Ojojoj, nazdar. Čau, kámo, jak se máme? Já jsme... Freddy! Máš? I got a special delivery just for you. Imitace s Ondrou po druhé. To se stříhám a dám to jako intro. Ještě nikde nešumí. Tady. Ty vogo. Já ti chtěla zamávat. Dal jsem Freduše. Jsi dobrý. Jej! Upsík. Možná jsem přijala policajta, možná ne. Tak a jdeme na další. No teda ještě si dobijem baterku upřímně. Tak si těch 30% není úplně příjemných. Au. Pat střík. Ty policajti, to jsou takové ohavné stvoření, že to ani možný už není. Tak tady je prý nějaký mangle na lůr, že bych přišla. Ty máš mangle na lůr? No. Ty jsi sebl mangler, ty si hodně troufáš, jakože. Já nevím, co to znamená, takže já jsem to zkusil. Mangl je těžký, ty musíš sbírat party a potom si na ní koukat na tu mangl. Ale musíš do určitého času nasbírat ty party. Tak to se těš. To se těším, až to budu stříhat. Tak pozor, první přišel neznámý, mangl to vzala. Hm? Mangl prostě odešla. Co? Prostě tady zmizla. Ale já. Já právě prvná, protože jsem to snagl. Ne, tak počkej, mám masku. Jo, tak to bude mango. Když se s ní obává to teda tak. Jo, Katě, pojď za mnou, pojď. Pojď za tíčko. Když je poplíš, tak mám dát masku. Nebo možná to není mango, co já vím. Určitě. Zní to jako mango. Ty vole, to jsou policajti. Tak to jsme si dlouho nezahráli. Byla to mango? Yep. Tak hlavně, že si dala mango hodně z jedné lidé, tak pokládám, ne? Já to mango neumím, já se podívám na ikonu, jak udělat mango a pak si můžu... Remand lost 10 z 0 na 0. Jasně. Kde stojí auto? Já nezkladám. Ale nějaká... Takže jenom čekám, kdy přijede auto. Nějaká tlustá žlutá svině. Dva typci. Že je to auto rozstřílený a furt nehodla. Vkladám, že na tebe někdo skočil. Dá se to vydedukovat. Takže jdu dále. Tak si kaž. Tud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 
že pokud nikdo nepřijde, tak bych vám chtěl poděkovat za sledování tohoto videa. Můžete hodit like, pokud je ten palec nahoru. Ale jo, on přijde. Hej, jak si pro tebe běží. Vidím, tak tady bych to rychle chtěl říct, ať se o něj potom můžu postarat. Takže můžete hodit odběr, můžete taktéž cinknout ten zvoneček. A můžete to video sdílet, nebo taky můžete tam napsat něco hezkého do komentářů, že? Mm-hmm. To mělo být jako pokud jste nerozuměli. A jako ale Ondra. Takže ještě jednou díky za sledování. I přes ty začáteční trable s kartou jsme to zvládli, se SIM kartou. SD karta, to se řešilo předtím, o tom vy nevíte. Že? Mm-hmm. Tak se mějte a čau!